Tyhle, to je prasečák. Naši ty by se tam s ní pohoněli, to jsou takový tohle. Ale už se všimli. Počkej se jich chlakne, uteče. Skočí tady přes obor. To bude jak prasečáku, počkej, to bude cvičení. Nemoje líně jak vep. No, Britulka, no jo. Hele, opatrně no, na tu ohradu. A vy tam taky jako, nevím co. Ta tvoje, to je hrozný vymýšlek. To je? A to je takový strašný. Ty vole, nemůžete jít do toho prostoru? Je takhle, aby si chtěla pohonit. Nemám nic ani v ruce. Tady klacek do zemi. Nejdu. Tady klacek. Padejte odsaď! Teď! Jedeme! Uši. Hele. Jo, ty dostaneš tvoje kopačky tam od tady. Hele, přesně ona pro něco potřebovali takový trošku zrušo. Ale nemýk. Už nemůžu. Tam byl princ, ty vole, tak ten vytáje. A ten je. No. Nějaký přežranej, jo. Za to tyhle stíhají až moc. Ty byla začala hlavou. Si tady vyrazí zuby od toho. Hele, nebík. Hele, Lira, jak to do toho nabrala. To bude ostrá. To bude ještě zajímavý. Nebík. Bude je, když na místě cvála. Tomu to vůbec nejde. Ty vole. Ne, dobrý. Jo. Ta kočenka běží rychleji než nemí. Hele, zas. No hle, jak bych chtěl. A ono to vůbec Ale já jde chvíli první. On je jak ten oslík z toho, ze Šreka. Jsem záhodní kůň. No, jo. Jo, pro Britule to bude to, spruha. Ne, mi nepůjdou, oni se budou předvíst tak. A on dívej se, už. Ježiš. A to dobře ubrzdil. Aha. No. Ale naši se taky podíjí. Jako se Fran by hrozně chtěla, ale dá já taky. Aha. No, mám taky, já jsem dá. Já už se tam odpracovala. Já už tam neběžím. No, to je dobře, že se tam neplete. Ježiš, kdyby byl jenom ten jeden valach, mohli být všichni v jedné ohradě. No dalšího. Tak by ta ohrada vypadala. No, ale zase by to krásně spásali, nestačili by se přežrát nějaký spátení, by tam nehrozilo. Tak to tady snad ani nehrozí. Ono pak párkrát zaprší, zazelená se, ale oni naštěstí jsou, mají to postupně, no, jsou dlouho venku. Nemík. Ty vole. Hele, brzdí. No. Ne, dobrý. Ty vole, to jsou tě ptáky jak sníhají. Jsou, no. Tak blbá. Tady tak chtěla doládět. Ale ne, rozejbej, počkej, je taky rozejb. Já si to nemyslím. Ještě, že tady jsou ty dva ploty. Hele, Lira, už ji tam tlačí. Tlak, vidíte ten tlak? Jo? No. A klid. Ne, už nemůžou. Ne. No, Lirunda si to tam teďka bude chtět asi zařídit, no. Ta si tam bude chtět vychovat, no. Britule má radost, že mu hezky blbnout. To je vyloženě je rada, že může lítat.
Vidíš, tady přesně vytlačila ven z kruhu Klaudii, Lira. Lira tam je panička hlavní. To u nás není nikdo. No, přesně tak. Ty jo,